Teraz vám ukážem úryvok z jedného videa. Pozorne si ho vypočujte a prosím vás o jeho maximálne šírenie, aby sa tieto informácie dostali ku kompetentným úradom. Mimochodom, teraz je jasné, prečo médiá mlčia a prečo sociálne siete toto video blokujú. Nové výhrušky a opakovaný pokus o vraždu pana Fica jsou jen přímým důkazem toho, že program na zakódování vraha byl spuštěn právě prostřednictvím informačního pole. Je to jako nahozená rybářská síť. Dříve nebo později se do ní chytí člověk s určitým typem psychiky, politicky zatížený, náchylný k sugesci a manipulaci. A nejhorší je, že tato síť funguje dál. A nelze předvídat, kolik dalších lidí se do ní chytí, kolik z nich je už naprogramováno a čeká na svůj signál k aktivaci. A není těžké se o tom, co říkám, přesvědčit. Stačí, aby objektivní s antikultisty nepropojení odborníci provedli retrospektivní diagnostiku duševního stavu osobnosti obou osamělých vlků, kteří se pokusili zabít pana Fica, a pak bude jasné, kdo je vycvičil a dal jim povel. Lidská paměť je jedinečná a náš mozek je dokonalý záznamník. Zaznamenává vše. Každé přečtené slovo, každý zhlédnutý materiál, každou myšlenku vnesenou zvenčí. A profesionální badatelé, kteří pracují s lidskou pamětí, mohou celý řetězec přesně vysledovat. Je to jako počítačový kód a odborníci mohou tento kód rozebírat řádek po řádku. Kdy a po které publikaci se zrodila myšlenka na atentát, po které publikaci byla posílena a co posloužilo jako spouštěcí mechanismus, jaký trigger spustil vnořený program k provedení.